Konec legrace. Je jo. Teď začíná zábava. Přesně tak, všimli jste si tohohle týpka, co tady byl před chvílí. Mamen Maris. Maris! Yeah. Teď ještě vzadu backstage. Jsme vymysleli jednu věc, kterou dáme doma s Marisem. Bude to věc, co se jmenuje Co jsi zasel. Je tu někdo, kdo zná Co jsi zasel? Ale dáme Co jsi zasel s Marisem. Je to asi 20 minut stará záležitost, chceme to obměňovat a hrát nové věci, staré věci v novém kabátě, takže Maris, pojď. Yeah.